Čus Parto, vítám vás u nového videa. Dneska nám dorazil balíček z Race Shopu a chvilku jsme na něj čekali, protože to byl docela speciální věc, která není úplně standardně k mání. A jsou to světla na S15. Přesně tak, na Race Shopu už mají teďka nově i světla, bodykity, lipa, nárazníky a tyhle věci. Sice nebyly skladem, což samozřejmě chápu, protože nemyslím si, že je tolik lidí, kteří si budou objednávat světla na S15, tak jsme je objednávali s klukama, s Filasem. Bylo tam několik typů a dokonce jsme řešili individuálně, protože neměli úplně všechny naskladněné, takže pokud byste něco chtěli z Race Shopu, tak stačí napsat i na podporu a oni vám řeknou, jestli třeba nemají víc typů ještě k dostání. A já jsem si objednal takovéhle zadní letkové místo těch originálů a takovéhle přední, které bych časem chtěl předělat do takových těch programovatelných ledek. Podle mě to bude brutálně cool. Tyhle podobné má kámoš v Praze, on mě ukazoval právě na Prakar festivalu, tak jsem se do nich pustil taky. Akorát jasně si myslím, jestli on má přímo tyhle, protože oni se dělají ve třech nebo čtyřech různých variantách s různýma jakoby přepuleníma a vnitřkama a tak různě. Já jsem chtěl tyhle, protože se mi líbí, že jsou čisté. Tohle uvažuju, že potom zatáhnu jenom černou folii nějakou. Ještě uvidím. Takže jdeme si smontovat světla z S15 a jdeme tam zkusit nahodit ty nové. Ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, chtěl bych ti představit našeho pochoťáka. Čau, Pachota. Čau. Pachota si jel koupit svoji 46. A samozřejmě si nestihl ověřit na kar vertikálu. Co se stalo? Celá zadní naprava seděla znovu, bylo bourané. OK. A byl jsem do toho skoro jednou tolik. OK. Takže vlastně kdyby si to ověřil na kar vertikálu, zjistil by si nějaké další důležitější informace a možná by si cenu skecal, nebo si na to možná vykašlal. Vykašlal a koupil možná jiné. Ale pokud chceš i ty nějaké nové auto, tak si ho rozhodně kontroluj na kar vertikálu. Protože tam dozvíš spoustu důležitých informací, ne jako Pachota, takže nebuď jako Pachota, kontroluj to na kar vertikálu, protože tam dozvíš počet nějakých kilometrů, jestli auto nebylo bourané, ne? A spousty dalších důležitých informací. Zjistíš tam, jestli auto není svapované, jaká tam byla výbava, fotky z bouračky, jestli nebyla jako taxislužba a spousty dalších věcí. Takže pokud chceš, kontroluj link pod tímhle videem a nebuď jako Pachota. Tak, já vám ukážu, jak ty světla svítí teď. Jako jsou originál, co si budem, ale chtěl jsem vyzkoušet něco nového. Tohle je jedno z mála aut, na které se otvírá kufr i přímo standardním způsobem. Standardním způsobem, přesně tak. Co nás čeká, co nás nemine. Jsou tam stejné konektory? Je to plug and play. To jsem dlouho neslyšel, tuhle větu. Počkej, tak ty uděláš zadky a udělám předky? No. Tak jo. Aspoň můžeme rovnou probrat, které světlo je hezčí. Zhoď kufr, Handio, ještě. Kamo, to hlavně brutálně svítí. Brutálně to svítí. No pojď, tak to zdejs. No dělej, mně se to líbí. Originál. Kamo, jo, ale tohle prostě k tomu autu to sedí. Ale přestaň. Zkoušíš to přepnout? Já si myslím, že to bude blinker, počkej. Yes. Je to tak. To je cool. Mně se to mega líbí, kámo. Ale jo, ale tak ty vole zase. Mně se to líbí, kámo, brutálně. To tomu auto dodává ten vibe, protože chápeš, to už není prostě 90-kové. Já vím, že ty, jako ano, tyhle jsou krásné. Má to něco do sebe, ale kámo, když se podíváš, tak to auto prostě má zase úplně jiný vibe. A nebo to můžeme nechat tak třeba. Jo, to je prostě. No, každému se líbí něco jiného, popíči, tak to bude napůl. Tak jo, tak jedem. Tak jak předek byl plug and play, tak teda zadek byl plug and play, tak zadek moc plug and play není. Protože nevíme, kde přesně drží nárazník, tak jsem ho zatím udělal tady a tam. Světla je jeden tady, jeden tady, jeden tady. Ale když si páme na ty nové světla, tak máme dva šroubky tady, jeden tady, dva další ještě tady. Takže musíme se tam k ním nějak dostat. Nevím zatím jak. Určitě všichni znáte takovéto pořekadlo, že jsem smontoval auto a zbylo mi tolik šroubku. Ale ty asi nevadí, protože asi nejsou k ničemu. Tak přesně takhle to stáste na tomhle autě. Při tohle světlo nedrží a tohle světlo drží, protože ty spodní šroubky tady vůbec nejsou přidělané. Takže tohle můžeme teďka sundat, tamto se s tím budeme muset prát. Hans zkouší teďka zepředu odmontovat kryt pod motorem a já tam potom zkusím prostrčit ruku a sundat to. Takže jdem si vyndat tohle. Jestli si chcete koupit světla na S15, tak si kupte jenom ty zadní.
Je to velmi rozumná záležitost. Tobě to tam držíš někde ten podběh? Ne, já se tady snažím o narazník, ale teďka ti povoluju ten podběh, ale musíš vzít desítku ještě. Tak, máme tady světový milník. Povedl se nám sundat narazník. Kam teď to tam dáme a zjistíme, že ty světla nefungujou. No, právě jsem z toho taky nesvědět. To je dvojkolí. No, máme tu problém, bych řekl. Počkej, tu jsou dva konektory. Protože to je prostě naopak. No to tam nedám prostě. Nebude tady to dám. No, to hlavní světlomet nebude svítit. Počkej, já počkám, jak to dopadne u tebe a potom to budu rozebírat. To je rozumnější podle mě. Po menších starostech s předníma světlama máme všechno vyřešeno. Zadní světla byly relativně fakt plug and play a vypadá to skvěle, takže jdem se na to podívat. Nejdřív si ukážem zadní světla, co mě na ní strašně moc baví. Já vím, že spousta z vás třeba bude říkat, že je to starší auto a má to strašně novodobé jakoby linky těch světel. A já si právě myslím, že to není úplně jako nejstarší JDM auto a proto si myslím, že už to zaslouží takový jako novodobější vzhled. Strašně mě to baví ty linky, jak je to prostě prosvícené. A co je super, má to dva režimy na blinker. Jedna varianta blinkeru je tahle, že nám to pěkně vyjíždí z celého toho světla. A druhá varianta je ta, že to klasicky bliká, ale mně se vzlíbil rozhodně tenhle styl, takže jsme to nastavili takhle. Co mi trošičku vadí, je ten chromový prvek té spodní části světla, ale zase to brutálně sedí k těm kolům, takže za mě super. A co se týká předku, tak tam máme tyhle, já nevím, asi Angel Eyes to úplně nemůžu nazývat, ale jsou to takové koso čtverce. Takové ty jakoby z těch F-kových bavráků. Jo. Takové koso čtverce, dejme tomu. Já do budoucna bych chtěl z nich udělat RGB, abych si je mohl nastavovat přes mobil, což by za mě bylo mega cool. A vnitřky světla jsou černé, což mě brutálně baví k tomu autu a k tomu celému setupu, tak jak to je. Co se týká blinkru, tak nám blikají takhle 4 ledky za sebou a nevypadá to vůbec špatně. Jediné, co musíme ještě vyřešit, a to si vyřeším co nejdřív. Kluci na Race Shopu mají nově i žárovky Photon, protože tady od výroby jsou tyhle klasické žluté světla, což mi trošičku degraduje celý ten vibe toho světla. Takže objednáme Photon žárovky a dáme tam vyloženě nějakou bílou, aby to kompletně ladilo celé dohromady. Každopádně za mě to dostalo úplně jiný vibe to auto a mega se mi to na to hodí. Fakt se mi to strašně moc líbí, je to super. S tím nárazníkem, s tím splitterem, mám ještě teďka v plánu objednávat nové splittery, originál přímo od výrobce Origin Labo, který má tady na bokách takové střížky. Takže to bude si myslím vypadat fajn. To není úplně všecko, protože já vám dneska líknu v tomhle videu věc, která bude v tomhle autě. Bude jenom v tomhle autě, protože je toho brutálně omezený počet kusů. A my se na to teďka budeme společně podívat. Jak už jsem říkal, je to brutálně limitovaná věc. Já vemu oba dva, ukážu vám oba dva, jak vám to nalíkuju. My jsme s Pandou připravili totiž projekt, který už nějakou chvíli chystáme. Ve spolupráci ještě s Races. Ukážem si první tenhle, kterého je víc kusů. Jsou to volanty, které jsou dělány ručně, kompletně na zakázku jenom pro nás. Je tady takhle zapojení, přívěšek k tomu, samolepka toho volantu a kartička, na které je napsáno, kolik je to kusů. Ten volant je v batohu, který má zase potisk. A vypadá takhle. Můžeš si dokupat i ty horn stickery, je kompletně pošitý, je takový tenoučký, příjemný. Tohle je ze silného materiálu, takže je to fakt kvalitní a pevné. Tady máš sériové číslo, kolik jich je. Takhle to vypadá. Navíc k tomu jsou ještě rukavičky, ty si ukážeme ještě na druhém volantu, které máš na instalaci do toho auta. Takže je to taky jako hodně prémiová věc, je jich jenom 10 kusů, bílaky je pouze 5 kusů a vlastně do prodeje jich jde 9 a 4. Takže už brzy se dozvíte o tom víc, akorát zatím jsme to ještě nedropovali, nechystali, vy jste úplně první, kteří o tom ví. Tak, co se týká o toho bílaky, zase tady máme obálku s věcma a bílaky vypadá takhle. Mega mě to baví, brutálním způsobem. Tak jo, tohle je všecko k dnešnímu videu, já doufám, že se ti světla líbí, doufám, že se ti líbí i nový volant a celý feel toho, jak vypadá teďka S15.
Už se těším, až začne sezona a začneme s ní jezdit, protože mě neskutečně baví vibe toho auta. Brutálním způsobem. Ještě pořád on dilema, jestli vzduch nebo statik. Pořád nejsem rozhodnutý, ale to se dozvíme možná v dalším videu. Takže mějte se hezky a zatím čau. Okay,